Vole, No jak si to právě. učichnu, vole. No. Ale jako má být červená, jo? Takže to... Takže se jdeš na to. Tak pojďme na to. Respekt, Toto? kamo. Respekt. A žvejkej pořádně. A tak se machem trošku tak. Musíš to pořvejkat, no ještě ona nepálí ze začátku, Viděl jsem nebo... pár lidí se i poblilo. To? Ale tohle? Ale z té červené dozralé morugy. No já celkem musím to vyloupat. Tak počkej. Ty semínka, ty jsou nejhorší. Asi jo. Já to bude mít posledný nástup, to znám z Jolokia. Jaký má posledný nástup, no. No. To vrací. To znám z toho Jolokia, no. Kalkuru. A bude zvrátit. Je bez... Ne, nebude. Tak se možná trošku napí, ne? Ne, to je horší. Ej, nepí na to. Vážně ne. Proč ne? Tak si dej si a napij se. Dej si a napij se. Ale pomož tomu nějak bude. Já jsem jenom zběj, ty nej. Podle hubu slin, to znám. To se můžeš napít. On tam brečí, ty vole. Ten tam brečí. Toč. To mi nenechí. Kubiku, ty nám plačeš. No dobře. Ty to nepostupuje nástup, no, to je úplně lepší. Doneste mu něco vole na zapití za Ne, jako je gordy možná, no. Nebo mlíko. Zeptej se, jestli paní Valentová nemá mlíko. Mlíko nemá. Nemá mlíko. Ani do kávy? To dám. Ty pičo. Ani trošku něco. On se Kuba strašně jako tušoval a snědl tady takový mordor jakýsi. Mordor. Mordor. Kápeš, on sní morugu. To není Jolokia, to je moruga. Ty vole chudá. Chudák, no. Hej, Kuba, dobrý? Ne, jako já Tomáš, jako já fakt... Hlavně, že jede na to. K tomu jste, ne, mi tam vůbec nejede, Jdu za kamoš. To je Kubiku. Hlavně, že jede z toho do Luvosa, že jede tam. Nevím proč, nevím proč. Jako byli... Po 5 minutách klobec pořád na stejném místě. Ty pičo, vole. To je horší jak vole maraton, vole. Já nechápu, co čeká. Žiješ? Ale slintáš, ty vole, jak bulldog. Jseš normální. Pičo, vypij. Dalších pár minut po. To je horší, to je horší, a kdybych bylo, vole. Už dále. To tě probere, ale uchu. Škytavka. Mordor. To je Mordor. To je všechno v pořádku.